Já vás tady opět tak nějak po týdnu zdravím na profilu Ženy fotbal, kde opět přivítáme jednu fotbalistku, jednu výjimečnou fotbalistku. Už jsme tady měli vyváženě Pražská S, Slávy i Spartu. A teď se podíváme kousek vedle, myslím si na jejich velkého rivala, a to je Viktorka Plzeň. A přivítáme tady Gabrielu Schleissovou. Takže zase teďka mám tady takový malinký intro, než se Gabina připojí. Opět mám spoustu otázek, opět vyzývám vás, diváky, abyste klidně nějakou otázku, co vás zajímá, položili tady. Já se pokusím si tady přečíst a samozřejmě potom Gabina na ní odpoví. No a hodně se dneska budeme zabývat reprezentací, samozřejmě Plzní, to je přirozený. Potom tady mám jednu osobu, která je známá velmi v ženském prostředí, a je to Karel Rada, a na toho se budu obzvlášť ptát, protože ten je s Gabinou velmi spojen, co se týče její kariéry. No a já bych teďka trošku odbočil, vlastně řekl, že většina amatérských, nebo všechny amatérské soutěže, a tady už vidíme, všechny amatérské soutěže se již bohužel se ukončily, což je mužů první a druhá liga, a teďka už to vypadá, že ten fotbal možná uvidíme na obrazovkách, nejspíše na obrazovkách mnohem dříve. Takže já už tady mám Gabinu. Ahoj, Gabino. Ahoj. Já jsem rád, že jsi mě to nenechala dlouho. To bylo rychlejší než minule s Markétou. Takže já tě tady vítám. Věřím, že si můžeme si tykat, není v tom žádný problém, skvěle. No, takže začneme klasicky, ono už je to třetí teda live stream, takže já můžu říct, že už to je přesně klasika, nějakou historii, něco o tobě. Mě vždycky hrozně zajímá to, jak ty jsi se k tomu fotbalu vlastně dostala, nebo kdo tě k němu přivedl, jestli jsi měla nějaký, ať už idol, anebo třeba někdo z rodičů tě k tomu vedl, tak jaká byla tvoje cesta? No, tak já pocházím ze Spáleného Pořičí. A to je taky jako menší městečko, kde spíš jsem se jako kamarádil s klukama. Já jsem byla jako má spíš takový kluk celkově. A furt nějak... Jako tohle je věc, co máte jako většina z vás jako společný, že jste se jako víc kamarádili s klukama, než že byste inklinovali právě k těm holkám. Je to takhle jako... Má to takhle většina hráček teda? Jako co jsem slyšela, tak jo, že spíš jsme si třeba hráli místo s panenkama, tak s autíčkama a takhle. A já jsem se jako i dřív oblíkala jako kluk. Já jsem měla teda i doma, jsem bydlela, já mám jako dva bráchy, jednu ségru, ale doma jsem byla spíš s tím jedním bráchou, protože oni jsou nevlastní. No a spíš to bylo asi daný tím, že jsem i vyrůstala jako s bráchou. Měla jsem spíš kamarády jako kluky a my jsme bydleli i v bytovce dřív, než jsme si postavili barák. A před tou bytovkou tak bylo umělý hřiště taky menší. A oni tam chodili kluci každý den trénovat a já vždycky jako pozorovala z balkónu. A hrozně mě ten fotbal jakoby zaujal, pak jsem šla na trénink. Ten trenér řekl, jestli to nechci zkusit. Tak jsem to zkusila, řekl, že mi to dá. A od té doby hraju fotbal. A to bylo, kolik ti bylo asi v tu dobu? To mi bylo třeba 6. Takže nějak tak, jako když jsi začínala chodit do školy, tak jo. Zároveň s tím si šla hrát do nějakého týmu, jo? Teda do Sokolu, Sokol Spálené Pořičí, říkám to správně. Takže jsi chodila do Sokola teda. Jo. No a bráchové ty hrály taky fotbal nějak jako aktivněji trošku, nebo ty ne? No takhle. S jedním bráchou, tak když jsem se šla kopat, když jsem byla menší, tak ten skončil s tím, že se ten míč zvednul špičkou, to byl hrozný antisportovec a odešel a tekla mu krev z nosu. A ten druhý brácha, ten hraje, ale teď už spíš chodí na ryby a takhle, no. Takže taky v tom nějak jako nezůstalo moc dlouho. A bráchové jsou starší než ty? Jo, oba dva. Oba dva, jo. Takže jsi teda s tím jedním hlavně jsi se asi kopávala často, ne? Předpokládám. No taky to tak častý nebylo, protože on u nás nebydlel.
A pak s tím, s kterým jsem se kopala, tak ten se spíš věnuje hudbě. My jsme si to vyměnili. Jo, Že tak já to. jsem ten sportovnější typ a on je takový, že se věnuje hudbě. On je DJ, no. Je takhle. A to tě úplně, to tě je trošku jako cizí, nebo taky k tomu máš sklony k té hudbě? Jelikož jsem se každý ráno probouzela s tím, že mi u hlavy hučely bedny a brácha tam pouštěl hudbu, tak taky k tomu mám nějaký vztah. No a která hudba se tobě konkrétně líbí, nebo který žánr, když jsme u toho? No já od klasik, od českých hitů 90. let až po popovou muziku, co je teď moderní, tak mě to je nějak jedno. Co se mi líbí, tak to si poslechnu. Teďka poslouchal Kysáky nebo ACDC, tak to občas taky. Ale spíš asi tu popovou muziku. No a tady mám, ale to se přesně hodí, super otázka tady od Dusyho. Píše, kde jsi se naučila tak dobře zpívat a jestli se nechceš přihlásit do Superstar? Já Dušana znám, on si za ně dělá srandu trochu. Je takhle. Já zpívat vůbec neumím. Jako zpívám ráda, ale Sama. zpívat vůbec neumím. Jo. No i Já před jsem. lidmi. Někdy i před lidma, ale moc dobrý to není. Je takhle. Tak Dusy, dík. Takže si No. myslím, že je správný to, že jsem se dala ve stopách ne hudby, ale... Sportu. Super, no jako my jsme za to rádi, že jo, to je určitě dobře. Takže já mám tady v poznámkách, že vlastně v Poříčí si strávila 2 roky, je to pravda? Nějak Možná přes... díl. Ještě díl, Podle jo. mě možná díl, protože já vím, že já jsem vůbec do Viktorky jít nechtěla. Já jsem byla prostě, furt jsem chtěla být s těma klukama, jako když jsem byla menší. A vůbec jsem se nedokázala představit jako v kolektivu holek. A dovršilo to až to, že právě trenér Karel Rada musel přijet k nám domů, aby mě tam dokopal na ten trénink. Musel přijet do Poříčí, aby mě dostal na ten trénink. Takže Takže to už takhle mluvíš o trenérovi Radovi? Aha, tak to už jako od 10 let vy už jste spolu v jo, nějakém už kontaktu, jo? od malička. Ty jo, super, a to se mi hrozně hodí, ale ještě to přeskočíme, jo. To jsem rád, že to takhle krásně vyšlo. Nicméně potom si teda šla do Plzně. Jaký to byl pro tebe skok a krok vlastně z domova a potom jít do nějakého nového kolektivu a nějakým způsobem se tam začlenit. Jelikož v tom spáleném Poříčí, tak byla ještě jedna holčina, s kterou jsme se znali už od malička. A nějak jsme spolu pokoušeli různý ty sporty. Já jsem dřív dělala ještě hasiče, to jsem dělala s ním taky. To pak skončilo, začali jsme hrát fotbal. Tak já tam nebyla úplně sama. Já jsem tam měla jí. A pak já nemám jako problém se začlenit do společnosti, do kolektivu, takže já jsem se jako rychle seznámila. A nějak mi to nevadilo. A jak to bylo s nějakým dojížděním třeba, jaký to pro tebe mělo nějaký komplikace, co se týče jako škola, fotbal a jiný město a tak? Tak já na základní škole studovala ve Spáleném Poříčí, což bylo v pohodě. Nějak jsem neměla problém se školou. Ještě já byl takový šprt, že jsem prostě musela nosit domů jedničky a takhle. Takže mi to problém nedělalo, jako učení a skloubit učení a dojíždění do Plzně. A dojížděla jsem s rodičema. A ještě jak jsem měla tu kamarádku v tom Poříčí, tak jsme se střídali v dojíždění, takže to vyšlo takhle hezky, že jsme se mohli i střídat. A kamarádka už nepokračuje ve Ta už fotbale. bohužel ne. To to tolik nebavilo. Ta už končila. To už končila, jo. No, tak se potom, jsme teda v Plzni nějakými roky zpět, tam už jsi teda 10 let, jo. S trenérem Nadou jsi tam byla jak dlouho, přímo v Plzni? No, od malička. Že od těch 10, ale potom do nějakých 17, nebo jak to tam? Mě to. Mně totiž jako z toho vychází takový jako tvůj osudový trenér, protože v No. podstatě ty jsi byla potom pod ním i v reprezentaci vlastně v 17. Já tady mám, že jsi dala vlastně rozhodující branku v kvalifikaci mistrovství Evropy. To je to pravda? Je to pravda, to je asi dobrý. Ale já jsem ten gól neviděl, jo, tak jestli tě zeptám, trošku nám ho popiš, jak ten gól vlastně padnul a co jsi pro to musela udělat.
Teď se myslí ten první, když jsme postoupili do toho Běloruska? Jo, když se postupovalo vlastně na to euro, no. No to je takový zajímavý příběh. Povídej, Na povídej. posledních pár minut tam poslal mě s Andreou Staškovou, která teď hraje za Juventus, a řekl mi, ať dám góla. A já jsem jenom udělala to, co vlastně on řekl, dala jsem góla. Bylo to tak, že ona mi na ten gól ještě nahrála. Je takhle. Takže super střídání, dobrý tah. On to Ale chtěl věděl. bych říct, že ono to úplně jako tyhle ty poučky a tyhle ty rady trenérům nefungují, protože já jsem šel jako dřív třeba na hřiště a on mi řekl, dej gól, tak z toho jako často nic nebylo, jo, takže to bylo trošku Asi asi byl trenér teda. no, asi bych to nesvánil do toho trenéra, no. Já jsem to tak přímo nechtěla říkat, no. No, je, díky, jsi hodná. Takže to byl ten gól, no a jak teda padnul, když ona ti nahrála, ty? To bylo nějak, jestli si to dobře pamatuju, že mi dala dlouhý balon do útoku a já předběhla jejich stoperky a dala jsem to na levou zadní tyč. Křížem. Po zemi. A máme z toho i video, jak právě, když se padnul ten gol, tak trenér Karel Rada se rozběhl na jednu stranu, začal skákat radostí, na druhou stranu to jsme měli trenérku Haňakovou, ta se taky rozběhla a všichni úplně skákali, křičeli a všichni jsme měli radost. Pak jsme jeli domů v autobuse a to jsme zpívali. To bylo... To hezký vzpomínky jsou na to, no. Jo, to jsou vždycky nejlepší vzpomínky. Hlavně ty vzpomínky ti zůstanou navždycky, jo. To je mnohem lepší než nějaký materiální věci. No, takže jsme v Plzni, tady to byla ta kvalifikace. Ještě bych trošku tu reprezentaci opustil i toho trenéra Radu a možná se k tomu teda vrátíš sama, ale chtěl bych znát nějaký jako tvoje vize a nějaký cíle. Teďka je ti 20 let, vlastně v Plzni už jsi 10. rokem. Kam ty by se chtěla až jako dostat, jaký jsou nějaký tý fakt jako dlouhodobý vize, no, kde prostě se vidíš za třeba 5 let, jestli to povede, nepovede, to je jedna věc, ale nějaký tý plány. No, tak v první řadě bych se nechtěla posunout v té české lize. Jít do nějakých lepších klubů, jako je třeba Sparta Slavia. A pak bych přemýšlela dál, chtěla bych zkusit to angažmá zahraničí. Možná bych se tím fotbalem v budoucnu, nebo možná určitě bych se chtěla živit, pokud mi to půjde, jako mi to jde teď. A to je tak asi všechno, no. No a tak dobře, já teďka vím, že tady je takový vožehavý téma, takže já se nebudu ptát, jako jestli radši Sparta nebo Slávie, ale tak jak by tě lákalo třeba, jako, já nevím, jak často jezdíš třeba do Prahy, ale samozřejmě je to trošku jako jiný než v Plzni, jak by tě lákal takovýhle život, no? Je to něco, kde taky jako vidíš nějakou změnu, nebo naopak jsi víc taková jako introvertní, že by si to spíš vzala tak, že jako jo, jsem tady kvůli fotbalu nějakým způsobem a úplně o to jako jiný město mi třeba nejde. Tak u mě je problém, že já teďko jsem šla do prvního ročníku tady v Plzni studovat vysokou školu. Obor, A si můžeš? pedagogická fakulta tělovýchova a sport se zaměřením na vzdělání. Mám k tomu i předmět. A právě, jak jsem říkala, že já jsem takový šprtak, já mám taky furt jako důležitost mít to vzdělání. A tak to je správně. Tak hele, kariéru máme přinejlepším do 35 a to jako ještě nejsme starý, jo? Takže ono potom je dobrý, jestli nechci úplně říkat myslet na zadní vrátka, ale tak jako mít nějaký plán, no. Ale právě kvůli tomu nechci úplně zanedbávat školu, ale chtěla bych se začít víc věnovat i tomu fotbalu, jakoby na profesionální úrovni. Takže je to složitý takový to skloubit, že nevím, jak bych to zvládala s dojížděním, ale za zkoušku nic nedám a chtěla bych to zkusit aspoň. Tak tam pořád nějaká možnost nějakého individuálního plánu třeba je? Nebo to asi myslím, že už Jo. si asi o tom přemýšlela, tak myslím si, že hodně, hodně kluků i holek v tomhle tom nějakým způsobem to zvládlo, takže tam asi ta škola, jako když ti nebude házet klacky pod nohy, tak si myslím, že ještě když říkáš, že na studium jsi šikovná, tak si myslím, že to asi zvládneš, tak to snad velká překážka nebude, no. No a takže přesunula by se v rámci nejradši České ligy, takže nějaký jako postupní kroky. No a potom do zahraničí. Tady mě směřuje otázka,
tvůj nejoblíbenější klub? Kam bys ráda, kdyby to šlo úplně jako ten top, kam bys ráda přestoupila, kde bys ráda hrála, nebo kterýmu klubu fandíš? No ty otázky jsem se chtěla vyvarovat, protože já absolutně nevím, kam bych chtěla jít. Mm-hmm. Protože... Bavíme se o zahraničí, jo, teďka, o zahraničí jo. Se bavíme. Protože já jsem i taková, že nevím, jestli bych zvládla být tak dlouho jako bez rodiny. Já jsem docela rodinný typ. Jo, takhle. Ale jako nejoblíbenější tým samozřejmě Juventus, tam mám Dybalu a Ronaldo, takže asi takhle, no. A Staškovou, ne, ještě? Jo, Stašu tam mám taky, no. Takže oblíbený hráč Ronaldo, jo, je to oblíbený hráč nějakým způsobem kvůli tomu, jak on jako i celkově vystupuje, jaká on je jako osobnost, anebo jenom kvůli těm výkonům? Tak určitě obojí, já ho sleduju i na Instagramu, tam na mě působí taky kladným způsobem. Mm-hmm. Jak se třeba stará o svoji rodinu a všechno. A samozřejmě jeho výkonama, za mě je to jako neskutečný člověk, co on dokázal. No a tobě se jako on, když se řeknu, fotbalově líbil i předtím, než byl v Juventusu? Jako už takhle zasledoval hodně? Jo. Bravo. Takže říkala Dybala, jako Dybala je fakt dobrý. Musím říct, že já občas vidím nějakého sestřihy a to, co on umí, je fakt zajímavý a Ronaldo je taky můj oblíbený hráč. Takže to v tomhle tom si trošku notujeme. Nicméně, já ještě bych se tě zeptal taky, vlastně na který zápas ty nejvíc vzpomínáš, jo? Který je pro tebe teďka ten, jako když se řekne fotbal, já hrála fotbal, nebo já hraju fotbal, tak na který zápas prostě máš nejvíc v hlavě, že hele jo, ten byl fakt dobrý, na ten mám dobrý vzpomínky. Jako zápas, to nevím, ale spíš jako na to, jak já jsem pomohla tomu týmu. Například tím gólem, jak jsme postoupili na to vlastně první euro do toho Běloruska. A pak, jak jsme hráli tady doma proti Francii euro a jak jsem taky vstřelila gól, tak asi... Tohle jsou pro mě jako nějaký nejintenzivnější zážitky. To bylo v Plzni a tam byla nějaká skvělá divácká kulisa, že ano? Jo, bylo tam 10 000 fanoušků, no. No a teďka, co pro tebe má větší váhu v tom smyslu, jak potom ty máš vlastně z toho ty emoce? Jestli jako ty diváci, atmosféra, anebo potom nějaký výsledek, jo? Když třeba řeknu, byly zápasy, které byly pro tebe hodně důležitý, ale ta kulisa tam třeba nebyla taková. A nebo právě tady tenhle ten zápas, kdy jste sice prohráli s Francií 2-1, ale ta kulisa byla takováhle. Tak mně se líbilo, že i potom, co jsme prohráli 2-1, tak byly ohlasy, že prostě jsme se snažili, že jsme to prostě nevzdali, že jsme bojovali dál, že jsme prostě všichni doufali do poslední minuty, že ten zápas vyrovnáme a že jsme tam jako nechali všechno. A hlavně musím se přiznat, že my jsme byli všichni hrozně i nervózní, protože to byl první zápas, nebo aspoň můj první zápas, kde bylo prostě tolik fanoušků. Ještě já jsem tam, mám za to, že jsem tam byla jediná z Plzně a ještě to bylo na plzeňském stadionu, takže já tam měla spolužáky, já tam měla celou rodinu. Takže já byla nervózní jako hodně. Jo, hodně si o tom jako takhle před zápasem přemýšlela, jo? I vlastně no, pod zápasem? Náš realizák se snažil právě, aby jsme nad tím nepřemýšleli, aby nervozita neovlivnila náš výkon. Ale já jsem... No jak to probíhalo? Mě jako zajímá, jak oni třeba na vás jako snažili působit, jestli to byly nějaký, on občas jsou nějaký jako motivační videa, nám taky pár trenérů a takhle pouštělo. Jo, tak ty nám pouštěli. Pouštěli nám motivační videa. A i jako před zápasem se jako snažili odlehčit tu situaci. A tak. No takže potom byl ten zápas, bohužel teda prohra, ale já se dostanu teďka už teda vlastně do současnosti. Mě tady někdo volal, se omlouvám. Nicméně dostanu se do současnosti a vy jste vlastně končili posledním zápasem, kdy jste docela jako rozdrtili Pardubice. Je to pravda. 8-0. Ten zápas se ti asi extrémně povedl, protože jsi vstřelila 5 gólů.
Střelila jsi někdy v soutěžním zápase víc gólů? Jako možná v nějakých mládežnických kategoriích, ale takhle v ženách, myslím, že ne. Takže jako vlastně tady celkově ten koronavirus ti do toho fotbalu, do té tvojí formy zrovna hodil jako docela vidle, ne? Protože končit s 5 gólama po zápase. Ale nejenom mě, ale myslím, že celkově našemu týmu, protože my jsme teďko ty poslední zápasy odehráli dost slušně. Začali jsme konečně hrát jako tým. A celkově se naše hra hrozně zvedla, že nám je jako všem líto, že to takhle muselo jako skončit. No a už teďka vy máte nějaký jako plány, kdy začnete a kdy měla jako začínat další sezóna? My zatím máme jenom individuální plány. Ještě pořád je plníte, jo? Teda. Ještě pořád je plníme. Máme to tak, že 3x až 4x v týdnu máme nastavený běhy od trenéra a zbytek tak posilujeme. A jinak doplňkově třeba jezdíme na kole, brusle a tak. Já do toho teda chodím ještě na hřiště. Mám naštěstí přístup na hřiště, takže ještě chodím na hřiště. Takže je dobrý to, že aspoň si můžu pohrát s tím balonem. Protože dokážu si představit, jak by to vypadalo, kdybych 3 měsíce neviděl balon. Jo, já to mám teďka po měsíci nebo po 6 týdnech se přijít podívat, jestli chceš tady na Bohemku, vidíš, jak to, jaká je to komplikace, jo, když na to hřiště nemáš takový přístup. Nicméně teda dostali jsme se k tomu individuálnímu tréninku. Jak moc tě vlastně baví, nebo jak moc se dokážeš jako dokopat k tomu něco pro sebe dělat vlastně mimo ten klasický trénink? Je to pro tebe naopak jako povinnost, že si jako, i když sama si řekneš, hele, jdu, ale je to spíš jako povinnost, nebo prostě nějaký ten tvůj chtíč se prostě zlepšovat a na sebe pracovat? A co tě ještě jako na tom tréninku, čemu ty dáváš největší váhu? Takhle. Když je běhání, tak to se jako občas trošičku přemlouvám, no. Když je běhání, tak jo. Protože my dostáváme takový plány, že to úplně není jednoduchý. Máme to různě na úseky a tak. A posilování mi nevadí. To posiluju ráda. A když jdeme na hřiště, tak na to se taky těším. To vůbec neberu jako povinnost. To je prostě ten chtíč, jak jsi říkal. No a posilování, já už jsem i u holek, co tady byly předtím, tak samozřejmě taky hodně cvičí. Myslím, že to má každý profi sportovec tak nějak daný. Ale pokud to nemáš daný ty, třeba od trenéra, co je gro nějakých tvých cviků, nebo co ty jako piluješ tak, že si myslíš, že ti jako pomůže potom v těch výkonech? Nebudu to teda jenom specifiku na to posilování, ale i vlastně třeba konkrétně nějaký ty běhy a tak. Pokud bys sama se měla nějakým způsobem održovat, bys nějakých not od trenéru. No, tak já si myslím, že já jsem spíš třeba rychlostní typ. Tak třeba ty úseky na rychlost, tak ty běhám co nejvíc. A jinak jako posilování, to já mám aplikaci a celkově posiluju celé tělo. Nemám nějaký části, který bych posiloval nejvíc. Posiluju celé tělo a já mám problémy se zádama, takže cvičím i na záda, tak tím se věnuju víc. Jo, tak to máme taky podobný, bohužel, možná. No, takže se ještě vrátíme k panu trenéru Radovi. Ty jsi říkal teda, že jako nějaký první kontakt přišel v nějakých těch 10 letech, teda asi cca. Jo. A on řekl, že chtěla, aby si šla do Plzně. Potom teda si s ním byla v Plzni. No a teďka už jsi teda členkou A mužstva reprezentace ženské. Řekni mi, nějak mi trenéra popiš, jo? Nějak, jaký on má třeba na tebe vliv, na co on je, když to řeknu, pes, nebo kdy dokáže třeba situaci odlehčit. Je takovej jako vtipnej, nějaký, klidně jo. Nějakou historku, jestli můžeš říct, jako zlobit se podle mě nikdo nebude. Jako já jich mám s ním hodně, ale teď si nějakou konkrétní zbavuju. Ale vím, že třeba když jsme byli v té 17, když tady bylo to euro, tak on byl spíš pes na mě, než na něco. Aha. On, jak jsem tam byla jediná z Plzně, tak ten mi dával takovou bídu. Jo. Jo, protože on, no, ono to se mnou bylo těžký, když jsem byla malá. Nebo když jsem byla menší. Ono to se mnou bylo těžký. Já jsem byla taková, že jsem ráda si jako ulevovala a takhle, to se musím přiznat. Že když jsem něco nemusela, tak jsem to nedělala.
A teď už naštěstí, teď už jsem taková, že už to mám nastavený všechno tak, jak chci a jaký mám priority a tak, takže teď už naštěstí jsem na tom hlavou trošku jinde. Ale dřív jsem taková byla. A on to věděl moc dobře. Já jsem pak ale na něj byla naštvaná, ale on měl pravdu. Tak třeba na těch tréninkách tak bylo vidět, že třeba na mě víc křičel, že na mě víc apeloval a tak. A jinak on je skvělý člověk, já mám Karla ráda. On je No skvělý. a když byl na tebe vlastně takhle pes, jak ty si to brala v tu chvíli teda, jako ty jsi byla si taková, že se spíš jako sekla vlastně a jako řekla si jako, hele, na truc to dělat nebudu, a nebo jako ti nějaká takováhle domluva nebo poznámka naopak pomohla a ty si jako teda jako na to cvičení fakt se soustředila a vlastně toho odmakala naplno. No, ono je to tak, že jemu se odmlouvat nedá. On vás ještě pak ještě víc sešlape do té země, že jemu se odmlouvat nedá. Takže já jsem neměla na výběr, než makat o to víc. Protože jinak by ta bída přišla ještě dvojnásobná a to by nebylo dobrý. Takže asi tak. No a měla jsi A potom s jinak... ním třeba i nějakou jako rozpravu, že bys mu třeba řekla, hele, tak jako trenére, není už to jako hodně, nebo já Ne, se sám. to já bych se jako nedovolila tohle. To furt jako jsem ho uznávala jako toho trenéra a to já bych se nedovolila. Ale jinak s ním sranda je. Dokáže i odlehčit situaci, ale furt je tam z něj takový ten správný respekt. Což si myslím, že by mělo být u každého trenéra a málo jaký trenér to má. No, to Že není úplně jednoduchý, no. on dokáže si udělat srandu, ale na druhou stranu my u něj poznáme, kdy už to sranda jako není vhodná. Že on furt jako ten respekt si u nás získal a má ho doteď. Tak myslím si, že jako on by měl být každý trenér. To už je dobrý, já to myslím, že velký uznání. No, Sice mě takže já. štval, ale vím, že měl pravdu v hodně věcech. Teďka bych trošku i zabrousil nějaký jako tvýho soukromí. Co děláš ve volném čase, když nestuduješ, nehraješ fotbal, tak co ti vyplňuje volný čas? Jsou třeba filmy nebo nějaký procházky, nějaký jiný sporty? Třeba momentálně mi karanténa ukázala, že já jsem docela i zahradnice a pekařka. Já to, Předtím ale jsem na to to jako neměla čas. poznalo hodně lidí, podle mě, teďka v té době karantény. Co já jsem takhle viděl na Instagramu a tak peče čel celé Česko, že jo, to nějaké, nebo jak to je. Předtím, jak jsem ráno vstala, šla jsem do školy. Po škole jsem měla chvilku na to si vzít věci doma a rovnou běžet na trénink. Tak na to moc čas nebyl, logicky. Ale teď, jak na to čas je, tak zkouším jako nové věci a zjistila jsem, že jsem docela šikovná. Jako Jako povedlo se všechno, jo. musím se pochválit. Hele, mě líto. I přítel říkal, že se to dá jíst, takže Tak aspoň, jako je možná dobrý, že tam kecal, byl možná jako někdo kecal, druhý, kdo to ocenil, teda, no. Protože já, když jsem ale si vařil dřív, tak musím říct, že když měl vařit ještě někomu, tak podle mě ten druhý to nesní. Jako. Já jsem byl fakt jako zoufalej, teda, a já to tady říkám skoro každý video, protože vy všechny holky to zvládáte v pohodě, ale já jsem tom jako fakt bídnej, takže v tom tě obdivuju. A pro tebe lepší vaření teda, když jsme u toho, anebo pečení, co tě baví víc? Ani to není nějak asi baví jako obojí, ale spíš vařím, protože každý den je potřeba oběd, večeře, takže spíš vařím. Peču jenom, když mám čas a když se mi chce a když mám na něco chuť. No a když, co teda vaříš, co je jako nějaký tvůj takový ten klasický základ jako sportovce? K čemu ty inklinuješ? Jaký kuchyni? Já miluji Itálii. Miluji těstoviny, pizzu miluji, i když to není moc sportovní jídlo pro sportovce, ale je to tak, já jako celkově miluji jídlo. Já od malička všechno sním, kolik se mi toho dá na talíř, to dojím. Jako s jídlem já problém nikdy neměla a ani teď nemám. Takže ta Itálie, a když to řeknu, ne z toho úplně, jak jsi říkala, ideálního jídla pro sportovce, máš jako nějaký fakt oblíbený, který si jako, když se chceš třeba odměnit, tak jako, že si ho dáš? Já miluju třeba smažák.
smažený sýr. Zrnolka má satarkou. Mm. Jo, tak tomu rozumím, no, tomu rozumím. No a ještě se tady vrátím k tomu volnému času zpátky. Fotbal často v televizi, nebo jestli chodíš na stadiony. Prostě jak často sleduješ fotbal? A jako baví tě to sledovat to nějak jako pravidelně, nebo je to spíš jenom občas? A nebo to máš jako nějakou kulisu třeba doma, když se prostě něco hraje? Teďka se to hraje furt, teďka zrovna ne, ale klasicky, když není karanténa, tak se to hraje mraky, no. Jako pravidelně to nesleduju, ale když třeba hraje Juventus, tak se podívám. Pak dostáváme od Viktorky lístky na Plzeň, tak to taky chodím. Ale jako pravidelně to nějak nesleduju, že bych si řekla, naplánovala týden dopředu, zkoukla, kdo hraje a tak to ne, ale na fotbal se podívám ráda. No tak máme tady Českou ligu teda, máme tady Ligu mistrů, ty jsi říkala Juventus, teda nevím, jestli přímo ho sleduješ vlastně v italské lize, ale na jaký zápasy vlastně se koukáš jako nejraději, když to takhle řeknu, jestli je to večer, vínko, Liga mistrů. Jo, taky. A tam musí být teda jako Juventus nejlíp. No, bylo by to dobrý. Ne, tak mě baví sledovat každý zápas, třeba i ty jednotlivý výkony hráčů, jako třeba Ronaldo a Dybala. A vždycky, když nehraje Dybala. Dybala má možná jako trošičku radši než Ronaldo. A když nehraje Dybala, tak někdy to i vypnu. No a když na ten zápas koukáš, protože mě už se stává právě, jak těch jako fotbalů je dost a já si to třeba doma pustím fakt jenom jako podkres, i když u toho musím dělat třeba něco jiného na počítači a tak, tak ty jako na ten zápas jako fakt jako sleduješ, když to řeknu 90 minut a nějakým způsobem si z toho něco třeba bereš, anebo právě taky jako ono občas, když jako se zařve gol, tak já se prostě podívám, ale zase všechny ty zápasy, když mám puštění, tak jako nehltám, že jo, 90 minut. Tak jestli ty jsi fakt ten jako pozorný divák, který na to kouká a z toho zápasu vlastně má všechno, no. No, tak to si taky úplně nemyslím, že bych na to zrovna koukala celou dobu, ale snažím se třeba vnímat ty moje posty. Mm-hmm. Jak to se třeba posouvá. Třeba dřív jsme měli trenéra, který chtěl furt tiki-taka, jako Barcelonu a takhle. Takže ten třeba čerpal hodně. Že si myslím, že ten to zrovna takhle sledoval, jako bedlivě. A pak nám vlastně i z té Barcelony, on byl podle mě trošku posedlý Barcelonou, protože on pak i nám přivedl jako tréninky z Barcelony a říkal furt tohle dělá Barcelona a takhle. Ale chtěl tohle hrát třeba i proti Spartě a Slávy. A my prostě nejsme v Plzni. Na té úrovni, asi teďka chápu. Na té úrovni. On si myslel, že jo. Nebo my jsme prohráli třeba 1-0 a on řekl, hráli jste dobře, holky. No, takže ten to měl asi trošičku jinak srovnaný, no. To se to vlastně já to chápu jako sportovec, prostě když je prohrá, tak jako nějaký ukonejšení, že ti někdo řekne, jo, jako bylo to dobrý, ale tak stejně jako vnitřně ví, že to jako je úplně na prd, že jo, když se jako ruplo, že jo. To asi máme všichni podobně a teďka odstoupím od fotbalu ještě k tomu volnému času. Pokud to není fotbal, tak ještě, jak ho vyplňuješ ten čas? Ještě vaření, pečení, jestli teda filmy, hudba, už si říkala, že díky bratrovi trošku k tomu inklinuješ, ale co ještě? No, já si myslím, že úplně nejsem klasická fotbalistka, jako většinou si všichni myslí. Já se docela jako mám ráda módu, ráda se namaluju, hezky se obleču. A to, no, takže ale kam vyrazíš? Já vyplňuju čas. Kam vyrazíš, ale? Kam dorazím? No, když se namaluješ a hezky se oblíkneš, tak asi nesedíš doma, že? No, tak když třeba se kino, no, nebo někam s kamarádkama na víno třeba, nebo s přítelem jedu na nějaký výlet. No, ale tomu rozumím. Tomu rozumím. No a ještě nějaký jiný sporty tě třeba baví? Jakož chodím na sportovní školu, tak tam děláme všechny sporty. A taky nemám na výběr, než aby mi to bavilo, protože tam to děláme každý den. Teďko jsme zrovna měli basket, volejbal mě baví třeba. Volejbal, ten mám ráda. Takže volejbal. Ale
sport, který mě nebaví, tak je třeba florbal. Ten jsme tam měli a to mě nebavil. Jo, jak to, jako, máš tam jako nějaký specifika toho sportu, že není to, noha, noha, není to nohama, jo. Máš tam nějakou hůl. Já jsem asi šikovnější na ty nohy, než mít hokejku v ruce a ovládat to. Ale zase volejbal, ten mě baví, no. Volejbal, jo. Takže lepší je ten přímý kontakt s balónem, jo? No já jsem tady měl ještě poznamenaný, což mi teda trošku vyvrátila, jo? Ale jako zeptám se na to, když jsi vlastně zmiňovala toho trenéra, který měl hodně rád Barcelonu, ale mě jako z toho, jak se tady povídáme, já cítím víc, že jsi jako radši ten, máš ten přímočeřejší fotbal, i když jsi teda právě že rychlostní typ, což mi z toho vychází, takže jako očekávám tady nějakou odpověď, ale když se tam jde Španělská Real nebo Barcelona, tak ještě tam byl ten Ronald, Real, víte, tam byl Ronaldo. Takže taky máš ale radši přímočeřejší, jo. Třeba naše i co jako platí na soupeře, u nás v Plzni, tak to jsou breaky. Prostě dlouhý balon za obranu, máme docela rychlý krajní záložníky, útočníky a dopředu jsme celkově jako rychlostní typy. Takže my spíš získáváme z tohohle, no, nejvíc. My jsme dřív měli i problém jako proměňovat šance. Vždy jich bylo dost, ale ne vždycky byli úspěšní. Takže o to mi víc mrzí, že to muselo kvůli karanténě skončit, no. Protože teďko se nám to konečně začalo dařit. Tak já myslím, že to asi nestratíte a že příští sezónu na to budete moc navázat. Uvidíme teda, jestli ty ještě budeš v Plzni, jo. To já teda úplně nevím, jak moc je to aktuální třeba, nějaký přechod. To tě úplně vyzvírat nebudu. Nebo pokud chceš sama se nějak vyjádřit, ale asi ne, viď? No, nabídky mám, ale ještě se neví. Ještě se neví. No tak hlavně, ať dobře vybereš. Ale ještě jednu věc jsme tady, teda, co mě zajímalo, nezmínili. My jsme říkali jako o fotbalistech a o nějakých jako klubech, ty jsem většinou zmiňovala právě, když to řeknu, ty mužský týmy a tak, ale jak moc sleduješ ženský fotbal? Co se týče jako zahraničí a nějakých hráček a tak. Máš nějakou oblíbenou přímo nějakou hráčku? To já se musím přiznat, že já moc ženský fotbal nesleduju. Jako stydím se, ale nesleduju, no. Já mám tady, já už jsem jako holky taky. Jo. Jo, takže právě se ptám. Vybavené. Jestli... už jsem vybavený, no. takže tolik nesleduješ, jo? Není to, samozřejmě toho prostoru v televizi zatím ženský fotbal tolik nedostává, takže jako chápu, že i ty možnosti nejsou takový. Já jsem jich pár, jako vždycky, když byl, tak jsem se i díval, protože mě zajímal nějaký i ten rozdíl. Dřív jsme jako v mládeži hráli proti holkám, takže tam nějaká ta konfrontace byla, tak mě právě zajímalo, jak to máš ty, no. Takže spíš ten mužský teda sleduješ. Tam bereš tu inspiraci, jo? Spíš, jo. Moc... Ani si nepamatuju, kdybych naposled viděla, možná nějakým represrazu, tak to koukáme na ženský fotbaly. Ale jinak jako sama, že bych si sedla a podívala se na ženský fotbal, to fakt ne. To nekoukám. Trošku se stydím, když hraju fotbal jako holka, ale nekoukám. No, ale vždycky to můžeš napravit, ale tam je hlavně důležitý to, aby se zlepšovala, takže pokud vidíš inspiraci třeba právě u nějakého hráče zrovna z mužského, tak si myslím, že to úplně nevadí. Já myslím, že jsme prošli všechno, co já tady teda mám. Myslím, že jsme se dostali i trošku dál. Já ti hlavně přeju teda, aby se ti dařilo, ať už teda na klubový úrovni, a nebo na té reprezentační, což si samozřejmě přejeme všichni, ať pokud přestoupíš, ať dobře vybereš. No a tu vizi dlouhodobou, kterou máš, tak jako vždycky se může splnit a budu ti držet palce a myslím si, že diváci tady taky, tak makej na sobě a hodně štěstí a hlavně zdraví. Děkuju moc.